krásně, zlato, že v Paříži mají tu tvou vůni. Oh, lala. Mám ti ji přivést? Tyhle vemu, sestře. Ta by mě přetrhla, kdybych ji z Londýna nic nepřivezla. Ale bacha na cenovku. Kafíčko v Římě? To nejlepší. Myslela jsem, že jsi v Londýně. V Paříži? V Římě? A nejsem. Užijte si nákupy v evropském stylu. Palác Flora.